Dneska jsme se sešli se Štefanem Švarcem. Štefan Švarc je psychoterapeut, hypnoterapeut, je to coach a školitel. Je to zakladatel spolku Do světa, kde teďka momentálně si to říkám plní roli ředitele pro, mám to tady napsaný, pro oblast prevence rizikového chování. Říkám to dobře. A školíš hlavně pedagogy, terapeuty, psychology, ale i lidi, kteří mají zájem o nějaký osobnostní rozvoj. Yep. Tak doplnil bys tomu ještě něco? Ne, asi, že jsem srdcem pedagoga a duší psychoterapeut. Dobře. My jsme se tady se Štefanem dneska sešli pro rozhovor pro web happyhands.com, aby jsme si popovídali na téma štěstí. Já si myslím, že jako psychoterapeut, že máš s tím tématem štěstí určitě veliký zkušenosti. A můžeš mi říct, jak se to hodně lidí dotýká takhle, jak s tebou vlastně tohle téma řeší? Já si myslím, že když se podívám na tu praxi psychoterapeutickou, tak vlastně štěstí je, že mají starosti. Protože to nutí poprvé v životě jít za štěstím, častokrát. Nechtěl bych se někoho takhle zjednodušeně dotknout, že trpí nějakýma věcma a to, ale vlastně to všechno směřuje ke štěstí. To, že tam dorazili, už je vlastně štěstí v jejich životě, protože vlastně už to znamená, jako, že to tělo je někam dotáhlo s nějakýma věcma a ta hlava to řeší a nevím co všechno, ale znamená to možný příslib nějakých změn nebo označení toho, že věci jsou blbě. A nebo že by měly být jinak, že by třeba mohl být šťastnější a ten člověk, a nebo to právě neprožívat a tak být šťastný třeba. Jo. No a u mě nedostane prášek, takže to není odpojení, ale je to o připojení k tomu, co se mu děje. Takže tak vidím štěstí, jo, že připojí se člověk ke svému životu. A co se týká té zážitkové pedagogiky, tak tam mám ještě pocit, že u zážitkové pedagogiky jde o fenomén překvapení a svobody si hrát. Nebo tvořit, jo, být v nějakém procesu, kde si hraju na něco nějak dělám. A tam vidím to štěstí, to setkání, v těch setkáních s věcmi, které se vyjeví, v těch aha momentech, které se člověku stanou. Jo, že vidí, aha, no jo, teď já jsem tohle, ono tohle. Jo, tak to mi přijde, že tam je štěstí všude, tam je hra, je ústřední motiv, že ta hravost přináší štěstí. Já se ptám na tuto otázku na začátku všech. Aby jsme vlastně věděli, o čem celý ten rozhovor bude, tak se zeptám na tvoji vlastní definici štěstí. Když budeš mluvit o štěstí, co to vlastně jako je. Ty jsi částečně to teď už naťuk, ale aby jsme věděli, o čem se vlastně budeme bavit. No, já si myslím, že štěstí je uskutečňovat svůj život. A vědět, že při zpětném pohledu třeba, jo, být schopný říct, to jsem dělal já, jo, to jsem chtěl a ne nějaký jiný okolnosti. Jo. Nebo možná právě, že ty jiné okolnosti vypadají, jako že takový běžný evropský člověk řekne, mám štěstí, protože okolnosti zařídily něco a já jsem pak něco. Já jako vidím v tom hrozně moc toho člověka, že to on přitáh to štěstí, jakože on svejma svojí bytostí, prostě, tak to mám pocit, když se děje jeho duše toho člověka, když se děje to, pro co se narodil, to, když to hledá, je úžasná, šťastná volba. Jo. A to, kdy nežiju svůj život, nejsem to já, nevím, kdo jsem a nemám čas nad tím přemýšlet, si myslím, že zvláštní typ pasti. No. To, k čemu to potom vede v budoucnu, já nevím, ale jo, třeba ke změně, třeba ne, třeba to tak bude celý život a na hrobku bude napsáno další. Další, prosím. Jo, žral celý život bramburky a čuměl na bednu. Další, jo. To tam může být na tom náhrobku. Who cares, prostě, no. Jasně. Takže abych to přiložil nějak trošku do svojí řečí. Je to tak jako, že abych žil v souladu se svojí osobou, sám se sebou. Takhle jsi to myslel? Jo.
Jo, jo. A je to pro mě hlubší vnímání, takový ten Malidoma Somé, ten africký léčitel říká, že duše je vztah, že to není nějaký jako místo v těle, nebo že by se to dalo lokalizovat někde, ale že to je vztah mezi našimi předky a vesnicí, v našem kontextu rodinou. A když máme starosti, problémy, takže je to vlastně od našich předků, od naší duše, která nám dává, je to vlastně od našich předků, který nám dávají třeba úkoly a problémy a starosti na to, abychom je přesně otevřeli, abychom ukázali, kdo jsme, pro co jsme se narodili. Jo. Takže vlastně jsou to naše starosti, starosti naší duše, ale zase zároveň starosti našich předků, celého našeho rodu, toho, odkud pocházíme, čím jsme. Takže já si pak neumím na starosti úplně stěžovat. Já jenom můžu vidět, kdy to je hrozně těžký a kdy to je prostě náročný a strašný a to, ale stejně jsem prostě velký fanda v tom, že to někam směřuje, že i destrukce někam směřuje. Takže ty dáváš nějaký rovnítko mezi štěstí a starostí teda? Nebo něco? To asi úplně ne. Ale mám pocit, že starosti jsou tak strašně blízko tomu, kdy se začne uskutečňovat štěstí v životě. Mm-hmm. Že pro mě je málo jako okamžik štěstí právě ta přítomnost meditativní, protože ji člověk vyhledá všude možně. Ano, tak se to děje, jo? Tak se useberu a teď najednou mám jako 5 minut a teď chápu celý svět a chápu sebe a dobrý a pak se probudím a zase žiju ten život. Takhle by člověk popsal třeba stařenku, která sedí na zápraží a je šťastná, protože teď zrovna něco dělá, co je důležitější než všechno, co si myslela, že je v životě důležitý. To já beru jako úklid, to já beru jako modus operandi, to já beru jako... Ano, takhle je taky šťastná to žena, jo. Mm-hmm. Ale je to takové jako vědomí, já dělám, jsem zapálený, dělám to, co mě baví, proto jsem narost, anebo to hledám. Toužím potom, jo. To mi přijde štěstí. Mm-hmm. Vlastně prázdnota a mi přijde vlastně nejtěžší přežít. Nechci říct, že to je neštěstí, ale kdy nevím, proč to dělám a co to dělám a jenom jako točím kolečkem, který točí s 10 dalšíma kolečkama a nedokážu to zastavit. Mm-hmm. To mi přijde jako možná neštěstí nebo něco takového. Rozumím. A kam bys vedle toho štěstí, nebo popřípadě, pokud je to pro tebe stejný, zaradil spokojenost? Spokojenost je nějaký stav blaženosti, možná nevědomí. Jako jo, nevědomí ve smyslu, teďka nepotřebuji být vědomý, jenom tak prostě. Tak věci běžej, já je nepotřebuji kontrolovat, jako mi běží dech. Jo. Ty vegetativní no, stav. No, to bych, spokojenost je. Takže teď nemám potřebu, nejsou nikde žádný tlaky, nic mě nevolá a ani netlačí. Jo. To může být buď podtlak, anebo přetlak. Jo. Mm-hmm. Něco někam tlačí, anebo něco někam táhne. Jo. A myslím si, že vlastně manželství častokrát bývá v nějaký období dětí velice vlastně blažený stav, protože se jede, že děti do školky, tohle převzít, babičky, tohle svátky, narozeniny, Vánoce, teď se to celý zařídí. Když se pak člověk podívá zpátky, jak označí tu blaženost za štěstí, to byl šťastný stav. A oni je 15, oni už si s náma moc povídat nechtějí, oni už vylítávají pryč a já mám zase tu svoji ženu, a ona má zase mě, ale my jsme o 15 let někde jinde a probouzíme se ze stavu blaženosti a je to tolik k řešení prostě. To je zrovna ta doba k tomu štěstí. Jo, jo, jo. A teď ti lidi začnou hovoru, a jak mám být šťastný teď, jo. Uh-huh. Jsi měl jednu klientku v terapii, která byla kuchařka. Leta byla kuchařka, pak jí to přestalo v jakých 50 dávat smysl celý. A projevovalo se to depresem a tak. Bylo hrozně zajímavý vidět jí, že my jsme spolu vařili polívku jejího života, jo? Protože ona velmi dobře rozuměla metafoře, jak to má udělat, aby v polívce bylo dobré koření, aby toho tam nebylo moc, málo, který tam má být, aby to bylo dobrý. A jedla polívku svého života a vařila si ji každý den se svými dětmi a manželem 28 let. No a teďka to bylo o tom, jaká má být ta na těch dalších 40, nebo 30, nebo 40, co tam má být za koření, co to je, jaký ingredience života tam vlastně přidám, aby mi to chutnalo, abych si rád přičich, abych se znova, jako, jo, že to je moje polívka, to je dobrý, tohle mi chutná, je to teplý, je to slaný, je to pálivý, já nevím jaký, jo. No, a bylo to, je to těžký vždycky tam narvat, dát si vlastně plán, jo, jako, když skončí jedna etapa. Ono dokud má chlap, třeba chlap, jo, dokud má chlap cíl, tak je vlastně úžasný, že jo. Obdivuje ho žena, ženy,
Jo. A teď ale on má ve svém životě i napsaný to, že tam bude zcela jasná prázdnota a tápání a nebude vědět, kam jde a proč tam jde a co tam je a kdo je. Všechno se jako zrelativizuje a bude to nemastný, neslaný chlap. Typicky pubertální kluk, jo, že mu vyčítají rodiče, proč ty jsi vždycky sportoval a teď nic neděláš, že sedíš a čumíš. Jo. On se mění, on mu roste tělo. O 10 cm za rok třeba, jo. Žíly, kosti, svaly, všechno. My mu říkáme, že zevluje, že je k ničemu. A on má na hardwareu totální změny, ohromný. Jo. I na softwaru, protože vlastně si rekalibruje mozek na hlasivky, na všechno. Takže má hroznou zátěž. My řekneme, že zevluje, že do ní nic není, že nemá žádný cíl, že nikam nesměřuje. Ale on je ve velký transformaci. On teďka bude, teď se připravuje na to, že teprve vyrazí. Jo. A to je hodně jako svým způsobem svatý a za hodně těžko k přežití stav. A může se to stane v dospělosti ještě minimálně jednou, jo. Kdy zas nebude kam jít a nebude ten smysl úplně jasný. Bylo hrozně hezký mít vždycky jako vědomí toho, kam jdu a pro co jsem se narodil a tak, jo. Mám taky pocit, že i ta touha potom vědět, co jsem, kdo jsem a pro co jsem vlastně narost, je už jako cesta ke štěstí. Jo. Klidně celý život nenaplněná, ale to dává smysl. Celý život hledat, co to je štěstí. Jo. Mm-hmm. A nikdy to nenajít. A pak umřít někde jako spokojeně, nespokojený, ale to bude smysluplný život. Mm-hmm. Mně to přijde jako smysluplný. Takže ten smysl pro vlastní štěstí je hodně důležitý, aby člověk věděl, kam jde a aby to pro něj mělo nějaký... Když, já nevím, ale když ho tohle chytí, mm-hmm. Jakože neví proč a co vlastně měl a že nikdy nedělal rád věci a tak, tak si myslím, že tedy já viděl tolik řemesníků jako v terapii, jakože takových těch tesařů, lidí, co měli velkou firmu a tohle a hodně makali a dělali spoustu věcí, který vlastně, i když jsou strašně šikovní a dělali takovou tu, že by člověk toho komentoval, to je šťastný chlap, on má firmu, ženu, statek, tam mu to všechno funguje. A i on dojde k tomu a když se ho potom zeptám, říkám, já jsem jenom celý život makal, jo, a já vlastně vůbec jsem nechtěl pokrývat střechy. Já nikdy jsem potom netoužil, nebo to, jo, umím to, ale teď už to nedává smysl, jo. A my budeme se vracet až do dětství, jenom kvůli tomu, aby jsme se otevřeli znova, nebo do dětství, jo, do hodně svobodného stavu, ve kterém ten člověk zase řekne, a co chci být teď, jo. A nemusí to přijít hned, no. A ten smysl je takhle důležitý pro chlapy, nebo i pro ženy? Já myslím, že i pro ženy to je bez diskuze. Ale ženy na rozdíl od nás tu misi, životní misi, tu biologickou misi uskuteční jako nepřehlednutelně ji vyřešejí. No, ať už tím, že mají děti, nebo že je nemají, ale musí to nějak pořešit. A na rozdíl od nás si tak jsou úžasný v tom, že oni prostě si budují kariéru, dělají ty školy, jsou jako úžasní, tohle. Pak si odskočejí k dětem na 6, 9, 3 roky, jak kdo, a pak se vrátí do svý mise a zase začnou budovat kariéru, ale neztratí to dětství těch dětí. Jo. A my muži častokrát jdeme si zatím, odpojíme se v momentě, kdy ty děti nám to přebalování třeba ještě až tak moc neříká, tak se tak jako odpojíme k té své kariéře, naopak tu začneme rozvíjet. Ty děti nás minou a my říkáme, já jsem tě ani neviděl vyrůst na konci, jo? Ty jsi tak rychle vyrostla, už je z tebe velká holka a já jsem tam nebyl, já jsem byl ve své firmě třeba. Jo? Tak to je zajímavé, že ženy se umějí přepnout za aktuálností svého života. Mužům, jako kdyby to šlo hůř, jako kdyby to poslání, ta potřeba někomu něco dokázat nebo si něco dokázat, to prsení se krásných, samečkovský, když to takhle řeknu, je tak strašně významný. A přitom můžeme redukovat misi toho muže na trubce. A to není špatně, to je nehanlivý, jo? Když odmyslíme to, jak by nám to řekla žena, jo? Jsi trubec, loupatý, jo? Jednoprogramový chlap, tak si myslím, že je to nádherná metafora. Protože když si představím toho trubce, který vylítává, aby oplodnil s celým rojem, a buď se mu to povede, nebo ne, a těch pár v orgazmické křeči prostě umírá a padá na zem. Pár trubců si ty včely nechají, protože jim můžou být platný, ne moc, ale chtějí je. A ten zbytek taky umírá, zajde prostě, skončilo to. Jo? Kolik mužů řekne, aby klidně umřel na milostný, jako v ten milostný okamžik. Jo? Že by to bylo hezký vlastně naplnit jenom tu misi plození. Jo. A my místo toho jsme vydržovaný celým tím systémem a děláme naprosto nádherné věci.
kutíme doma, vymýšlíme filozofii a náboženství, přemýšlíme nad neskutečností vesmíru a etizujeme jako člověka, jako bytost a zároveň i destruujeme a ničíme. To je prostě skvělý. A skoro bych řekl, že to jako k té biologické věci ještě jako jenom přidan. Jo? Nebo že to je ten prostor, a co teď? Takže u toho muže, jako kdyby ten smysl byl vlastně víc na snadě. Takže na to prostě mnohem víc žije. To je vesmír, který vytvoří ještě jeden, má tam hangár pro jiný vesmíreček, ten dokáže vyplodit ven, ono to samostatně žije, v něm se zobrazuje život. A to se nedá přeložit do slov, co se to stalo, jo? Co to ta žena nesla za vědomí, plození nějaké jiné bytosti. Jo? A to my muži nemáme tohle. My neseme iniciaci, záměr, právě cíl. Jo? Takže ta žena si myslím, že se jí to mnohem častěji uděje tak jako přirozeně. Že ne všechny, že to není na ten první jako nápad, že žena musí vyřešit svůj smysl a pak to bude dobrý. Co skoro myslím, že ten muž mnohem víc, jo? Protože zasít je tak strašně jednoduchý, splodit syna a zasadit strom a možná jednoduchý, nechci to zase zlehčit, ale máme jakoby prostoru mnohem víc na spoustu věcí. Já mám takový pocit, že spousta lidí má nějaký ten cíl nebo nějakou tu misi, kterou se zabývá a přesto neumí být úplně šťastný. Tak mě zajímá, jak poznat, že nejsme na té správné cestě. Když je to něco, co nás baví, co nás naplňuje, ale pořád tam něco chybí. Tak jako, jak zjistit, že to není to, co mě dělá šťastným? Jak se dát na tu správnou cestu? Já myslím, že nás to upozorní samo, protože my jsme úžasně nevědomí. Jo? Ta nevědomost je samostatná moudrost v nás, jo? Která je ohromně větší než naše vědomí. Je to, co dokážeme si teď uvědomovat, jako náš rozhovor, barva, tvojí košile, já nevím, co všechno, tak dokážeme podržet, ale už nevnímáme spoustu jiných věcí, jo? Naše biologické procesy a tak dále. Ale někde jsme si vědomí, že máme palec u nohy, jo? Jsme si vědomí, že máme manželky a děti a věci a nějaký blízký úkoly před sebou. Čili to nevědomí je mnohem moudřejší než to naše vědomí. A pro mě vypadlo ten for, jakým způsobem se ptal ještě jednou. A mě zajímalo, jak poznat, že i když mám nějakou jsem doma. Jo. Že to naše nevědomí nám nakonec vyjeví hrozně jednoduchým způsobem, když budeme hodně mimo. Můžeme to číst jako z mysli, kde vlastně naše myšlení bude produkovat chyby, erory. Budeme obsedantně myslet o nějakých věcech a budeme stále nespokojení. Bude velký rozdíl mezi tím, co si myslíme a co žijeme a tak dále. Prostě stav, kdy naše myšlení bude vykazovat nějaké erory, chyby, bugy, které prostě jsou na opravu a my to evidentně vidíme, ale něco nehraje. Jsme si vědomí toho, co to je. Nebo právě naše tělo. Jsme nemocní a nevíme proč. Máme limskou a žereme antibiotika měsíc a jsme na nervy a klouby nás bolí a přitom jsme mladí lidi. Jo. A říkáme si, tak proč já? Jo. Nebo si zlomíme nohu a říkáme si, no tak jako můžeme si říct, že někdo jiný za to může. Jo. To je jenom jeden level toho, jak rozumět tomu, co se nám stalo. Jo. Ale říkal můj bratránec, jako velký sportovec, tak mi říkal, když mu bylo asi 18-20, tak vrcholově sportoval a já ho začal vidět jíst ty pixely těch proteinů, jo. A já mu říkám, ty to baštíš tyhle kulturistické věci, jo. Já takový intelektuál, jo. Tak jsem se ho takhle ptal. Říkal, hele, já po svém těle chci takový výkon, jaký ty nebudeš dělat nikdy. A když mu nedám to, co potřebuje, tak ono vykáže chybu. A já pak si ale nezacvičím prostě 2 měsíce. A to já nechci. Takže já musím super krmit. Jako speciálníma věcma. Pro mě to bylo velmi srozumitelné, že to tělo vykazuje chyby. Jo, najednou je nepozorný nějak a zvrkneš si kotník a nemůžeš teda běhat maratony. Jo, takže říká, proč já, když tak strašně běhám, auto relaxuje, je to skvělý a dělám tenhle tohohle gladiátora, tamhle toho prostě, tamhle ten půl maratona, tak proč já teď mám chřipku, nebo proč já teď nemůžu běhat, proč já jsem si zlomil nohu, jo. A pořád jsou to naše jako integrované, nebo vědomě, nebo nevědomě, integrované věci našeho těla, čili tělo vykazuje symptom.
a pole může vykázat symptom. Někdo mě okrade, někdo mě, jo, pole jako prostor kolem nás. Někdo, mám nějaký jiný průšvih, který musím řešit, jo, že naboural jsem třeba, jo. Freud by řekl jako škubnutí volantu, chyba, jo, přeřeknutí se. A my můžeme číst z toho pole spousta takových externích, že někdo jiný zařídil, že já něco musím řešit. Takže symptom ukazuje vcela zásadně na disproporci mezi tím, kým já jsem, pro co jsem se narodil a tím, co dělám. Deprese, tak to tak jistě říct nemusí, jo, protože ta může být vyvolána i přepracováním. A, jo, a taky ale ukazuje na to, něco není špatně, už nejsi šťastný, už i to, co máš rád, tak už to není richtiku. Čili pro mě symptomy docela jasně ukazují, že je něco blbě. V podstatě pozitivní cesta je například, jako, chtěl bych mít tuto ženu, jo, ale jsem ženatej. Pozitivně to nejde, no tak se to zcela pravděpodobně vyrojí úplně jiným způsobem, tím negativním. Stane se nějaký jiný symptom, který mě donutí vyřešit tuhle touhu nebo věci, které mám. Čili pro mě vždycky otázka, když mluvíme o symptomu, jakože to je negativní věc, jako ten průšvih, který máme v životě, že je to negativní věc, tak mi se vždycky jako nabízí otázka, kde byla ta pozitivní verze. Jo, jsem kuřák, jsem závislý, kouřím jako blázen. Kde je ten pozitivní aspekt, pro který se to děje jenom negativní cestou a já volím jednu za druhou. Jo. Co já můžu mít na té pozitivní stránce, co není naplněno. Například jednou za hodinu přeruším svoji práci a jdu ven na cígl. Dělám nádech a výdech, čili alespoň jedno nebo 10 dechových cvičení za den, jo, kolik z nás vědomě dýchá, dělat tak jednoduchou činnost, jako je nádech, výdech. Že kolik z nás se s kamarádama tam sejde v tom sociálním kontextu, kolik z nás přepojí okem na to, aby vidělo horizont, aby najednou sledovalo venku nebe a věci, kolik z nás vyjde v noci ven na balkon, aby sledovalo noční město nebo hvězdy a přemýšlelo nad hlubokýma věcma, který ten mozek taky potřebuje, vlastně ta naše část potřebuje udělat. Čili tam je nějaká pozitivní volání a ono se děje zdánlivě negativně, pokud to tak ohodnotíme. Jo. Na základě symptomu já kouřím. Jo. A mně to přijde, že to v oboje směřuje k naplnění štěstí. Čili může to být vyjeven pozitivní formou, anebo negativní. Pozitivní, ale nebudeme říkat, že to je rozdíl mezi tím, kým jsme. Jo, tam najednou řekneme, tam je soulad. Jo, já to chci a tak to dělám. Jo. Další form může být třeba právě v tom, jak jsem mluvil o tom dnešním běhání, jo, že všichni někam běhají. A to je prostě krásný relax. Jo. A já když řeknu ale přepracovanému manažerovi, podívej se, to je hezky, že jsi připravil další maraton, ale ty jenom po sobě chceš jenom ještě další věc. Jaký ten opravdu klidový odpočinek máš? Tohle je aktivní odpočinek, jo? A který máš ten klidový, protože to je opravdu i protiklad, kdy se zastavíš, odpojíš, jo? Dostaneš se do stavu zero, nula prostě a nacítíš, kudy půjdeš dál, jo? Co chceš dělat dál. Mm-hmm. Zkusíme to dát třeba do nějaké modelové situace, aby jsme to přiblížili, nějak zjednodušili. A řekněme třeba, že se mi vrací pořád dokola, nevím, třeba angína. Člověk pořád nemocný, je z toho zoufalej a tak dál. Co ty bys právě takhle poradil svému klientovi, jak by se měl ptát, jakoby, co je špatně, nebo jak by se na vás směroval, kdyby se to přišel třeba s takovýmhle problémem. A jestli to teda souvisí s tím štěstím teda ještě. No, já nechci odpovědět nějak úplně jako blbůzdorně jak z nějaký psychosomatický knížky, jo, ale pro mě třeba zajímavý, že to je oblast krku, jo, že co se děje tady, jo, tady se dorozumívám, tady mám chuť mluvit nebo nechuť mluvit, jo. A tady mám polikání, jo, to je schopnost něco jako začít trávit, jo. Tak mi to přijde jako taková, že ta oblast by byla pro mě zajímavá, jo, že a pro mě to směřuje ke štěstí, jo, tam se něco děje. Ten člověk trpí jako kůň, jo, jasně to může trpět ze zádama stejně tak jako s krkem, to je vlastně úplně jedno, jo. Podstatně je teďka, jestli mám čas a chuť hledat hloubš nebo ne, a teď nemyslím hloubš jako jít do minulosti, začít hledat, co tam bylo, ale hloubš právě do těch potřeb. Kam jdu, co chci, jsou věci teďka takhle správně. Přijde, jakmile se to vyskytuje opakovaně, tak je to významnější než jednorázově. Jo, protože je evidentní, že ta paterna se zopakovala v životě. Ten člověk má tendenci o tom mluvit, jako už je to tu zase, to je furt stejný.
Jo. To znamená, vlastně on říká, já už jsem všechno zkusil, nebo většinou už jsem zkusil, já už vlastně teďka nejsem potentní, čili jako schopný něco měnit, což je iluze. A hledám někoho, kdo mě k té potenci dovede, protože za mě to udělat nemůže. Budu to nakonec celá pravděpodobně dělat zase já, ale teď nevidím kam. No a to je štěstí. To mi přijde, že je šťastný moment, že se jim tomu ukázal. Zaplať Pán Bůh za to. Konkrétní příklad ještě, jo? Nespíš jde o to, jak s tím pracovat, jako jestli se mám ptát, jakoby, co mi to přináší dobrýho, že se mi to vrací. Ale nebo... já mám úplně jako nejradši, nejdřív to, ten symptom přivítá. Takže jako vítej bolení hlavy. Já vím, že by mě teďka poslal lec, který dál než do háje, ale zkuste to někdy, jako když je to co jiného máte k životu, než ochutnat ze vší svojí destrukcí, ukrutností a trháním na cáry a krvavostí a brutálností, ale i láskou, radostí, tvořivostí a ohromnou nádherou. Jo. Tu vidíme všichni, jo, ale přijmout i to, kdy to bolí a nemá to konce. Jediné, co tam je totálně rušivý, je, když ten člověk je dlouhodobě podrobován nějakým věcem a nepřichází žádná cesta ven, tak on v ní zašedne, jo? Je ve slupce toho dělání a dostat se ven je mnohem těžší potom, než někdo, kdo tam čelí. Když tě teď začne bolet zub, tak ty to začneš nějak zvládat, něco s tím začneš dělat. Jo? Ale když tě bolí už týden a ty z toho rosteš, nespíš a o to ztrácíš tu energii, tak už potom jako najít cestu ven a najít optimismus a pozitivitu To vlastně není pozitiv. A přijetí, jo? Přivítání to. Já myslím, že překvapuju lidi, když mi přijdou a teď se děje něco, že oni na něco kápnou, něco jako řeknou, že teď se jim vyjevila bolest v hlavě nebo něco, a nebo teď mají vztek nebo něco, a já jim řeknu, jako vítej vzteku, vítej bolesti hlavy, to je dobře, že jsi tady s náma. A když mi někdo řekne, to chceš být jako nějak jako pozitivní, nebo co to jako má být, no tak já mu řeknu, ne. Něco se tady dere na povrch. To je zajímavé, že vás zrovna teď bolí hlava. Jo. Něco se chce být ukázat. Já věřím tomu, že to má smysl. To je celý. Jo. A že zapuzováním, zastavováním, ne, ať to není. To nemusí být vždycky cesta, no, aby mě to nebolelo. Jo. Slavný psychoterapeut Milton Erickson trpěl celoživotně bolestí od nějakého věku, kdy měl druhý jako útok polia obrny. A já jsem u něj byl doma ve Phoenixu a on vydal jeden odborný článek o tom, jak dělat autohypnózu, jak pracovat se sebou, když potřebuje něco zvládat, například bolest, protože on měl vlastně permanentní bolesti. Jo? A přitom vzdělával, pracoval s klienty a on se sebou 2 hodiny dělal v posteli, ještě když se jako probudil, tak 2 hodiny pracoval, aby se naprogramoval v podstatě a pak vyrážel. A fungoval celý den usměvavě a někde na pozadí byla přítomná bolest. Jo? Ale nebyla dominantním faktorem, to znamená, on nevnímal jakože jenom bolest, Ježišmarja, už aby to přešlo. Jinými slovy, my bolest držíme ve svý mysli, my se soustředíme, že ta ruka bolí. Jo? Kdybych toho člověka kopnul pod koleno, tak převede pozornost někam jinam. Jo? Čili když budete vlastně myslet na nebolení, chcete zapudit symptom, aby to nebolelo, tak ho udržíte ve vědomí. To je vlastně to, kdy ten člověk musí začít myslet na něco jiného. Takže když jsi se ptal, jak to odbourat, tak ten Erickson, kdyby přikázal si té své bolesti, aby nebyla, že chce, aby zmizela, hned teď, že už ji nechce udržet ve vědomí, tak to nikdy on ji udrží tím nechtěním. Jo? Nechci symptom, nechci bolest hlavy. Jo? Tak ji vlastně definuju, že ona se musí udržet, protože ji udržuju tím nechtěním. Zatímco on řekl, někde mezi postelí a obývákem ztratím zájem o svoji. Takhle se programoval, jo? Na nějakou jinou věc. Ztratím zájem o svoji bolest. Jo? A mimochodem mezi jeho postelí a obývákem bylo asi 5 kroků, jsem to počítal, tak hodně malý pokoj. Čili myslím si, že je to překvapivé pozvat symptom, přivítat ho, říkat vítej, obejmout ho. Plně rozervaně, děsně poeticky a básnicky, že to nemá řešení,
že jsem zoufalý, že jsem rozbitý, že mám depku, že něco. Ale myslím si, že pokud vy budete, nebo pokud ty budeš někomu takhle kolegou a přivítáš jeho symptom, tak budeš pravděpodobně první. To asi jo. Jo, protože v ostatní to chtějí, aby to nebylo. Vemme si teenagerku, co se chce zabít, jo. Má sebevražedný sklony, jo. Všichni říkají, zlato, nedělej to. Ty jsi tak úžasná, nedělej to. Ale ona prožívá, že to nedává smysl a je to docela reálná část tý. Jo. A první, kdo to přizná, tak bude vlastně s ní v tom srabu. Jo. Bude tam aspoň chvilku a přivítá a říká, to vypadá, že kdyby ti kdokoliv chtěl zastavit, tak to neudělá, ale něco tě zastavuje, něco v tobě. Jo. A část tebe je taková. To mi přijde zajímavý přivítání, jo, že to je, jako, ať se to děje, to se dít může. To mi přijde šťastný moment. Přivítat hoře. Hmm. To přejdeme teďka trošku někam jinam. Hmm? Zajímaly by mě nějaký typy, který máš, který by obecně člověka mohli vést vlastně k nějakému tomu dlouhodobějšímu štěstí, aby se cítil dobře. Mám. Přivítejte smutek, bolesti, starosti a tak, protože všechno se tady na tom světě zdá se jeví ve svých polaritách, ve svých opozicích. Jestli jsme šťastní, tak se pravděpodobně budeme někdy nešťastní. Jo. A naše schopnost ten nezapudit si to, kde nám není úplně nejlíp a užít si to, znamená schopnost přivítat, že to bude jinak. Veme si třeba orgasmus. Jo. Říká se mu ve francouzštině malá smrt, jo, la petite mort. A to je vlastně dezintegrace člověka. On se zblázní, na pár sekund se rozpadne a nikdo neví, jestli se ten blažený stav, jestli se z toho vrátí a poskládá se integrovaná bytost, která se bude tvářit, jakože je všechno v pořádku a tak. Jo. Ty lidi se tváří v té agonii různě a každopádně neví, kde jsou pro ten moment. Proto se tomu říká malá smrt. Když si dovolíme zemřít touto malou smrtí, tak prožíváme extrémní radost, extrémní extázy. Jo? A ten samý princip je vlastně pro štěstí. Jestli si dovolíme být smutný, nešťastný, nekompetentní, nedokonalý, chybující, já nevím co všechno, tak prožijeme pravděpodobně dobře i ten protiklad. Jo? A chci říct teda potom, že ještě teda, jestli jste vyhledávači extrémní radosti, no tak se extrémně přiblížíte k té polaritě, proto tolik lidí leze po horách a dělá bezjištění a podobné nádherné věci, protože to jsou lidi, kteří super žijou, že jo? Jo, protože se strašně přiblíží smrti, strašně rychle a vědomě. Jo? A mám pocit, že můžu každému smutnému člověku říct, hele, to vypadá, že za chvilku půjdeš zase nahoru, jo? On se to takhle jednoduše říct nedá, ale existuje na tomhle světě ten krásný protipol. A největší hloupost je si myslet, že to štěstí udržíme na nějakou jako dobu a že můžeme nějak jako zneutralizovat tu dobu, kdyby to měl být ten propad. Já myslím, že proto ty buddhisti a hinduisti říkají, že někde je moudrost v tom balancu vlastně nezúčastňování se jednoho druhého, protože nakonec ty polarity jsou zcela zásadní zásahy do klidu toho člověka a do chápání té iluze toho života, jestli jsem srozumitelný, jo? Mm-hmm. Že vlastně nakonec poznání, že čím více rozkývu, čím více zamiluju, tím víc jsem pak sám a zrazený, když to nefunguje. Čím klidněji najdu svoji ženu, tím díl mi vydrží partnerství s ním oproti těm vášnivým. Jo? Jenom zase to zase by to mohlo být generální, ale chci říct, že myslím, že klíč na štěstí je v podstatě přivítat neštěstí nějakým způsobem, jo. I když vím, že je to jenom jako příklad, protože každý dobrý vítěz ví, že se nemá fixovat na tu porážku, ale může ji umět zvládat. Jo. Jo, že ta dualita se taky takhle vyjevuje. Dobře, pojďme se teďka zaměřit na někoho, třeba kdo není nešťastný, a chce jenom zvýšit kvalitu svého života. Co tomu bys doporučil? No, absolutně nevím. Absolutně nevím, co bych doporučil někomu, co chce ještě zvýšit kvalitu svého života, když je úplně v pořádku. Jako, říkám v pořádku, ale on nezažívá šťastný. Nějaký jo. extrémní neštěstí. Je prostě třeba, já nevím, takový ty všední rutiny, řekněme. To je takový běžný prostě business člověk, který chodí ráno do práce, večer se vrací, aby si šel lehnout a ráno šel zase do práce. No absolutně nic. Není nic. Proč to měnit? Já mám takový pocit, že zase přetlak, potlak. Protože se třeba necítí spokojeně, proto.
Třeba on je třeba jakoby se necítí, že... Že má problém, ale jenom je, není spokojený. Tak. No, tak začít pomalinku, po malinkých krůčkách navštěvovat to svý drobný štěstíčko. Jo. Nikdo neříká, že hned musí jako změnit zaměstnání a vyměnit všechno, co má, aby šel za svým štěstí a naplnil ten sen. Jenom se nevymlouvat, nevomílat stejnou písničku. Já nemůžu, protože. Jo. Měnit tu písničku, jo. Měnit to opakování. Jo. Jako mě, já nejsem na angličtině, já bych tak chtěl se začít učit francouzštinu. Jo. Ale já nemám čas, jo. A už je pozdě, já nevím, co všechno. Jo. Já třeba teďka, je mi 43 a jsem kytarista a vždycky jsem toužil po klavíru, ale nikdy na to nebyl čas. No a teďka děti cvičej a já tomu neříkám ani jako cvičení. A jenom jsem si tam strčil ty akordy na tu kytaru, protože vím, jak je ta harmonie, jak funguje, tak jsem si to našel a začal jsem tam sázet. Já myslím, že tak za 15 let budu umět hrát tak, jakože se mnou lidi zaspívají u klavíru. Jo. Nezahraju nikdy asi žádnou pořádnou klasickou skladbu. To nevadí, jo, ale malinko jsem do toho, a teď mě to baví a tak tudy jdu. Já nepotřebuji mít ty cíle, jako má ten mladík, který to nastavuje třeba jako úplně z ostra, úplně jako poprvý, a to je důležitý, jako dobře se vydat, jo, dobrým směrem. Jo, že stačí to malinko to ochutnávat, jo. Lidi, kteří jsou úplně v háji, tak vlastně ten první úkol je začít se připojovat k dobrům v tom jeho světě. Ne proto, že budu prožívat rau, že to je skvělý a budu nějaký extrémně pozitivní člověk, ne. Prostě jenom, abych nalil alespoň trochu dobra, i když moje rozlišování, když je mi zlé, bude mizivý, řeknu si, no to nic nedělá. Ale to je jako odpovědnost, tak k sobě, jo. Já jdu do divadla, protože i když mám depku, protože divadlo je to, jak já relaxu, tak to dává smysl. Mu to dopřát tomu dělu a ještě a znovu. Než přijde nějaká změna, jo. Nečekat, že to bude painkiller, jo. Že přece, jasně, teď mi sex vždycky fungoval a teďka nemám vůbec chuť, jo, pro muže, jo, pro ženy by bylo zase jako něco, mě stačí zajít si na kafe a ono to teď nezabírá, protože já jsem teď hodně váhy, jo, je to hodně velká zátěž, mě to nepomáhá, mám teďka hodně blbě, tak jenom prostě, a to si myslím, že tam byla jako výhoda těch náboženských rituálů, které byly opakované týdně, denně, jo. Protože v těch momentech, kdy to bylo blbý a kdyby normálně žádný pozitivno nezabralo, nějaká dobrá myšlenka, modlitba a tak, tak vlastně i tak to toho člověka přivedlo. A on překračoval krok za krokem, zvedal nohu, jo. Že to peklo, když se děje, když je to nejnáročnější, že se plazíme už za tím svým cílem, ale už dávno tomu nevěříme, já nevím co všechno, tak pak strašně pomůže jako vlastně stereotyp. Stereotyp toho, té naší praxe k sobě, co děláme, jestli to je meditace, nebo modlitba, nebo sauna, nebo šipky ve čtvrtek. Jo. Pak se zuby nech ty člověk drží aspoň nějakýho dobra. No a pak je stav, kdy si říká, na to teď není čas, protože přece jsem v háji. Jo. Naopak, teď je čas vědomě, aspoň jedno dobrodenně. Kdyby to mělo být kafe, kdyby to mělo být cigárko na balkoně, kdyby to měla být horká vana, kdyby to mělo být ranní studená sprcha, cokoliv. Cokoliv, co považuji za dobro, tak se ho nenechat vzít. Jo. A ženy to dělají velice často, že se o to nechají připravit, protože se ještě potřebují podělit s dětmi a s manželem o svoji životní sílu. Jo. Vím, že ženy se dělí, že o zbytosti, jejich buňky chápou, jak se dělit o svý věci. Jo. A oni vyživí takhle malý dítě prostě jenom z mlíka a ze svých buněk předtím, jo. Což je neuvěřitelná věc, my muži nikdy nic takového nezažijeme, takže zkuste chlapovi šáhnout na řízek, jo. Pokud není nacvičený už, je takhle, jo, tak to je najednou bratrský dělení, to se musí udělat z toho seance, aby to bylo ono, jo. A žena ne, tak to se děti hrabou v tom, žerou jí z toho talíře, jo. Čili tam principiálně, kdy se žena obětuje a nejde si za tím dobrem ve svém životě, když je jí bídně, opravdu cítit povinnost tomu, já teď nemusím dělat nic jiného. Zajímavý příklad by byl, když člověk obyčejně marodí nějakou chřipkou, jo. Každý víme, co nám zabere. Že si máme lehnout, že si máme dát, já nevím, teplej čaj, číst knížku, hodně spát, čumě na bednu, cokoliv. Ale okolí chápe, co se děje, já to chápu a vím, jak si šáhnout pro své dobro. Ono skoro ani nejde to neudělat, jo. Ten symptom má takovou vůli, že to tělo nás nakonec donutí. Jo? A proč to nechápeme, když máme v práci to náročné? Jo? Proč nechápeme, že naše odpovědnost je víc meditovat, víc
jo, se pohroužit do sebe, nebo více modlit, nebo víc něco dobrého pro sebe, co považujem za dobré, a klidového dobrého. To je ještě strašně důležitý, že v dnešní uspěchané době je všudy přítomný stres a my musíme hlídat hlavně, jestli tam jsou ty pasivní formy, jo, ty pasivní ve smyslu nedělám nic. Jo. No. U kolika žen je rozvinutá vlastně bolesti hlavy, které jsou vesměs jako hodně spojený s jejich periodou. Jo? A podívejte se, jak ten systém začne krásně fungovat, že ty ženy, všichni ví ty manžele, že mají zhasnout děti, že nesmí rušit, že jinak jí povezou na kapačky do nemocnice. Celý ten systém se zorganizuje, aby ona si to dobro vzala. Klid, ticho, tmu, spánek, nic víc. Jednoduchý potřeby, jednoduchý pozitivní, ten, který nejde pozitivní cestou zařídit, ona se furt ještě rozdá, ještě něco zařídí, no tak to jde tou negativní, no tak jí to donutí. A hraje to se sebou už nějakou dobu věčnou, takže je pak těžký z té písničky vyskočit, začít hrát novou, říkat o tom jinak, mluvit o tom jinak, vidět rozdíly, že to není furt stejný, že se tam dějou niance, epizody, kdy to není tak silný, kdy to je úplně strašně silný a tak, jo. Tohle nás umí donutit, ale sami se donutit neumíme. Já jsem, kolega hypnoterapeut taky, jako já mi říkal příběh, že sugeroval chlapíkovi 50 do ruky, že ruka se otáčí, dal tam 50 korun a zavři si oči. A ty mu jenom říkal, ta ruka se sama otáčí. To v tom vnitřním světě nevíte, že ono se to začne pomalinku hejbat, až to spadne. A on říkal, no tak proč? Proč? Vidíš, já jsem ti řekl 100krát, že ta ruka se otáčí a ta tělo poslechlo. Co si říkáš ty ve své hlavě? Protože to tělo poslechne. Jo? Teď jsem četl jako skvělou hlášku, že vlastně celý ten mozek jako ohromný instrument je ohromná možnost. Je jako hardware, jako úžasný superpočítač, že naše myšlenky jsou vlastně software. Teď je o to, jaký software jsme tam spustili. No, jako co nám tam běhá, protože to tělo, ono to nakonec jako zařídí, jo, ve své moudrosti, jo, i proti našem programům. Jo. On říká, musím do práce a ono mě vyhodí. Říká, no, prostě nepůjdeš, hotovo, selže. Jo, protože ono nás dlouho poslouchá, naše vědomí rozhodne proti vůli naše celé bytosti, čili těla třeba například. Jo, půjdeš, ještě jednou to dáš. Jo. My ho teda přesvědčíme, ale ono si pak vezme prim v tom, že normálně skolabuje, vyhodí error. Máš nějakou metodu, jak se dostat jakoby k sobě a ptát se toho těla, co potřebuje teda? Já si myslím, že těch cest je celá řada a jedna jako jeden zaručený jako nějaký, ne, možná kritérium, nebo jak to říct, něco klíč, co máme hledat, jestli to je funkční. A to je stav, ve kterým a jakkoliv se tam dobabráme, jo, sklidněním dechem, uklidněním myšlenek třeba, nebo necháním myšlenek, ať probíhají kolem těch relaxačních technik, nebo těchto meditativních je hodně, ale my musíme vědět jednu jedinou věc, že když zastavíme vnitřní mluvení. A teď nemluvíme o stopce úplný, jakože teď už se nebude nic dít, ale o to, že dokážeme vlastně na chvilku být třeba jenom jednou myšlenkou a to je mám dech, nádech, výdech, nebo hážu šipkou, nebo dělám golfový odpal. Jo. To je vlastně velice soustředěná věc, kdy ve světě existuje jenom ten jeden pohyb. Jo. A to v té meditaci může být zrovna třeba jako soustředěný nádech, nebo to, protože dokud máme vize, myšlenky osedneme, teď o to, a teď se tam začnou dít nějaké vhledy a teď mi to jako naladíme, říkáme si, to je skvělá meditace, teď máme obrazy a fantazie. Tak to se dějou vize, to je speciální snovej stav, kde my vlastně, je to typ třeba uvolněného plánování, jo. Lidi to často jako zaměňují, jo, že se uvedou, jako že třeba zadechají a tohle, a teď zadechají, myslím, jako, že se rozdýchají, jako vědomě sedí, že něco prostě umějí nějak meditovat a teď najednou vidí zlatou záři a strom a něco, říká si, tyjo, tak to je boží a to. To je ale modus operandi, kde se děje vize, nějaký vhled do věcí, nějaký symboly a tak dále. Ráno si dřepnu, když se dřív zbudím, nerozsvítím a mám pořád snový myšlení, sedím tam na židli a běží to nádherně.
Jo. A to je ještě něco jiného, než to, o čem já mluvím. Já musím zařídit ten klid, kdy mě tělo, jako kdyby bylo odpojený. Jo, to znamená, že opravdu spočívá tam, kde je a neděje se nic. Kdy mě mysl je tak zpomalená, že já najednou cítím prostor, cítím sebe a prostor. A teprve z tohohle vstoupím do záměrů, do voleb, do toho, co řeším. To mně přijde jako klíčový. Dokud to začnu řešit, ne, to znamená, sednu si, jo, a teďka tak jo, tak pojďme, a co teda dneska? Tak to mi přijde, že pořád ještě je člověk strašně tady, jo, v myšlenkách a v kontrole. A velice rychle spadne do stereotypů myšlení o těch věcech. A my jsme povinni dostat se až do takového klidu, kdy se nic neděje, a teprve přijde, a na základě toho jako další krok přijde nějaká informace. To je úplně velký rozdíl. Je spousta snílků, který jenom meditativně umakávají ty věci, které mají, ale nikdy neodstoupí, ještě na ten, nenajdou ten klid. Jo. Já potřebuji dělat meditaci na. Jo. Co mám dělat tady v té situaci, nebo co v práci, kudy ta moje firmička mimo, tak já jdu dělat meditaci na. A já tvrdím, ještě než ji začneš dělat, tak musíš se dostat do takového klidu, kterýmu já říkám trans, který je natolik tvůrčí, že ty se nerozpláčeš, a když ti tam skočí nahatá ženská, tak nebudeš zrušený. Když ti tam skočí nahatý chlap, tak si nebudeš říkat, jestli jsi homosexuál nebo cokoliv. Prostě jenom koukáš, co se to děje, a strašně pozoruješ všechno, co se děje. A máš ten dostatečný disociativní stav, ten odpojený, který to vnitřního pozorovatele máš tak rozvinutý, že ten je klíčový. A tehdy se otvíráme teprve záměrům, co dál. Jo. To mně přijde, že je teprve klid, že najdu ten moment stišení natolik, že se to děje. Zaručená cesta. Myslet na nějaký konkrétní bod na těle, cokoliv. Jak se třeba má můj palec u nohy, jak se má mý koleno. Jo. Co všechno tam bolí mě někde, píchá mě někde. Jak mě to píchá, kterým směrem, odkud kam to jde, jak hluboko to je. Tlačí to, nebo to pálí to, co to dělá. Jo. To je vlastně velký trichtýřek ze všech možných myšlenek do velikého jednoho. A to je trans budící. Já vlastně tomu říkám generativní trans. Já jsem to učil v Americe velkého váženého psychoterapeuta, který se jmenuje Gilligan, a tohle trans vlastně dostal do tvůrčí podoby, říká tomu generativně jako tvůrčí, z brusu nové hledající. No a vlastně to, co učí, je, že jakékoliv hledání řešení, třeba co s problémem, nebo jo, kudy dál v životě a tak, nemůže začít dřív, než když se dostaneme za ten práh toho, že to strašně prožíváme, že jsme to. Jo. Když mám prostě nepřítele a hrozně moc řeším, že mám nepřítele, a jak to udělám, aby ten soused tohle a tohle, tak vlastně já už jsem to, já jsem hrozně naštvaný, nebo smutný, nebo zoufalý, nebo že to je nespravedlivý, naštvaný, cokoliv. Ale abychom tvořili opravdu, tak se musíme dostat ještě o kus do toho klidu, toho, kdy ani to není pravda. Jedna skvělá technika se jmenuje tetralema. Všichni známe dilema. Jo, je to vlastně tohle nebo tohle. Jo. Zajímavý je, že spousta lidí tu jednu z těch dvou pravd kvůli té jedné nemůže vidět. Jo. To znamená, já jsem nějakej, tak přece nejsem nějakej. A už první léčivý moment je, když tomu člověku přiznáte i tu pravdu. To znamená, ty seš i hodnej míru milovnej a i strašně nesnášíš tohle. Seš plnej nenávisti. A že to můžeš být v jeden moment zároveň. To je dilema. Jo? Mám se rozhodnout tak, nebo tohle. Mám spíš jí poslat do háje, anebo jí mám spíš jako něco. Jo? Co mám udělat? Jo? To je dilema. A tak ta meditace spočívá v tom, nebo to cvičení, jak se dostat do toho klidu, do toho tvůrčího transu, spočívá v tom, že já se nejdříve prozkoumám jednu verzi A, a úplně se s ní spojím a celou ji prožiju nějak jako v minutě, v pěti. Jo? Že se dostanu do toho stavu, kdy já to takhle mám a tohle je pravda. Jo? A pak se odpojím zase, vystředím se nějak jako klidu, rozmíchám myšlenky, něco o to, aby tam bylo klid, aby tam nebylo tohle. A jdu prožít tu B. Jo? Takže když bych řekl, jsem dost, tak verze A je jsem dost. Tak to prozkoumám, já jsem úžasný, tohle je skvělý, já jsem takhle, už stačí, už o toho, všechno je parádní, jo.
A druhá věc, jsem dost šéf třeba, jo. A druhá věc je, nejsem dost. A to je taky pravda. Co všechno potřebuji ještě změnit, zlepšit a tak dál. Takhle to je. A ne, to jsem udělal špatně. A tohle je ještě špatně. Já prostě to neudělal dobře. Všechno. A to je pravda. Tak a mám dilema na stole. A zase se vrátím zpátky do prostředního stavu. A zkusím popojit před to. Jo, tohle bylo třeba doleva, doprava. Chci jít sem nebo tam. A zkusím ještě popojit dopředu a říct, i A, i B je pravda současně. Jo, to znamená, držím se stav, ve kterým já jsem dost a i nejsem dost, nebo jsem i milující, i nenávidící bytost. Jo. Jo, nejradši bych je všechny poslal do prdele, ale chovám se velmi konformně a přece jsme ve slušné společnosti. Jo. Dvě bytosti, které můžou současně ve mně a jednu potlačuju třeba, jo, čili o tom to je. Takže ten třetí, to trilema, nebo jak by se to řeklo latinsky, je vlastně jak udržet obě dvě věci současně. Jsem i zranitelný, i nezranitelný. Jo. A čtvrtý, to zase se vrátí člověk do středu, když to prožije a umí udržet obě dvě pravdy, i tu jejich protichůdnost, ten paradox udržet v sobě. To je velmi duchovní záležitost v podstatě, velmi spirituální moment, paradox. A pak jít ještě stranou a vidět A i B, ani A není pravda, ani B. Já nejsem ani to, ani to. Ani nenávistný, ani milující. Ani dokonalej, ani nedokonalej. Jo. A udržet to, ten nihilismus, jaký jsi, jo, že ani A není pravda, ani B není pravda. Udržet to v sobě. A pak si myslím, že když vstoupíš po tomhletom doprostřed a mezi ty světy, tak držíš velmi zjednodušenou, ale docela kompletní logiku té věci. A pokud dokážeš být i A, i B, i A, i B současně, a ani A, ani B, tak mám pocit, že jsi strašně už pozorovatel, už jsi trošku tak dost disociovaný, že najednou, a kudy půjdu? A je to úplně jinak. Jo. A jako terapeut pak děláš s jedním, kterým potřebuješ posílit A, u druhého potřebuješ uvědomit si B, u třetího potřebuješ, aby se přijal svoji zapovídanou stránku, potřebuješ, aby spojil A a B. O někoho potřebuješ, hele, vy ještě ne, proč řešíte furt tohle? Teď tadyhle tak začněte tohle a tohle a tohle, teď to máte neřešený. Tohle, nechte to být, teď vy nejste ani to, ani to. Jo. Vy jste ještě všechno ostatní. Jo. A myslím si, že to je nějaký jako dobrý meditativní stav, který se dá udělat velice lehce. A dá se i jako posunovat, jo, že může člověk udělat úkrok stranou doleva, doprava, dopředu, dozadu. Taková čtyřsměrová mytologie, ta se vyskytuje vlastně napříč světem, jakože, že jo, mám, když jsem se zrodil, tak mám před sebou, mám za sebou, mám vlevo, vpravo, nade mnou a pode mnou. Nic víc. Indiáni to mají hodně posílen, ty celý, všech těch šest směrů, ale tahle mytologie čtyřech směrů a šesti směrů je fakt jako veliká. A přináší to velký klid, no. Mm-hmm. Tak aby jsme to pomalu ukončili. Mm. Zeptám se tě na poslední věc, na předposlední věc. Nějakou literaturu bys doporučil tak vzhledem tomu štěstí, co si kdo může přečíst, co třeba tebe hodně ovlivnilo? Nemusí to být literatura, může to být konkrétní člověk, může to mít video, podcast. Já mám... Hodně se mi líbilo na Netflixu, že vyšly rozhovory Moyerse s Josephem Campbellem, tak to je tvůrce takového toho konceptu cesty hrdiny, co teďka dělám jako na to nějaký výcvik a hodně se tím bavím jako metodou. Cestu hrdinky, hrdiny, no, co se to dneska dostává do dalších a dalších rozměrů. Hrdiny jako osobního životního příběhu. A tato knížka těch rozhovorů s ním je absolutně skvělá. A teď vyšla nově, to mi přijde, že vidět video anebo přečíst knížku, že stojí za to. A jinak potkejte se s knížkou, která s váma rezonuje, koukejte na to, co, s čím se tam pojíte, co je pro vás důležitý. Jo? Protože já mám pocit, že dneska už se třeba hodně kouká na filmy, jo? Že to jsou moderní knížky, ale vlastně je to svět, svůj svět, do kterého člověk buď četbou nebo koukáním vstoupí na chvilku a sám sebe si tam představuje. A z toho se můžeme ohromně učit. Třeba s několika teenagerovskými klienty jsem je pozval k pořádnému hraní počítačových her.
Nebo mu to furt někdo zapuzuje, ten symptom, furt hraješ hry. A říká, hele, tak pojď uhrát tuhle hru a jestli ji neuhraješ za týden, tak sem ani nechoď. Jo, dokud ji neuhraješ. Jo. A ona byla tak rozsáhlá, že se nedala ani za týden jako uhrát pomálu. Jo. Jenomže koncept podtext byl, že on tam bude hrdina. On si tam bude sbírat brnění, tunit meče, musí udělat nějakou misi. Je to přijde, že to je metafora, jak žít svůj život. Jo? Jak vzít věci, jak je začít skládat dohromady, jak se vybavit pro svět, jo? A vybrat si směr a někam jít. Je to krásně metaforické, takže se mi přijde, že lidi se nemůžou nepotkat s příběhy, které jsou jejich. Jo? Jenom ať si to zvědomíme, jenom ať hledáme lidi, kteří to mají podobně. Jo? Že cítí krásnou rezonanci v těchto těch příběhech, že ty moudra se pak jako vyměnějí rychle. A sdílejte lidi prostě co nejvíc jako moudro, který máte, protože když to přestanete sdílet, tak se vám to zastaví. Jo? Že to chce furt vydávat ven. Jo? Všechno, co víte, my rosteme hrozně rychle na té úrovni. No? Teď se zrovna jako děje takový zajímavý v období a bude to se týká celé Evropy a to jako nechci být prorok, jo, ale přijde mi, že teď se jako mění generace a mění se epocha a jako nádherně to v těch mladých vidět a v těch, jak sledujeme ty generace, jak vidíme, co to chtějí, je to dan blahobytem, jo? Blahobyt má taky svůj propad, ne? Svoji druhou stránku. A dítě je najednou kultem, jo? Nemá trpět, nemá prožívat nic špatného. Tak to oči do kořána všechno moudro ven, no. Poslední věc, jestli teďka něco chceš vzkázat lidem, kteří nás poslouchali, kdo vydržel až do konce. Mm-hmm. Ty jo, asi, že život je pro, ať je to i pro vás prostě velká jízda, že až se z toho proberem všichni, tak to bude hezký. Každý malý krok se počítá, bych chtěl říct. Každý malý krok se počítá. Super. Tak to byl Štefan Schwarz pro web happyends.com. Ahoj. Taky díky.